Klasiky není nikdy dost. Tohle je samozřejmě zavírák pro kluky i dětky. To ta menší verze. Osobně dávám přednost větší, ale zatím jsem si nevybral, nekoupil mezi těma dle Bastrama nebo Workmanama. Záleží k tomu, která firma říká. Budeme si jich představovat ještě víc, protože tyhle nože se vracejí do módy. Není divu, protože to je opravdu osvědčený klasický zavírák, určený pro práci.